tržiště. Posloucháte pořád, ve kterém se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory. Dobré odpoledne. Ve studiu vítám Davida Navrátila, hlavního ekonoma z České spořitelny. Ahoj. Dobrý den. A ahoj Petře. A Jiřího Tylačka z maklerské společnosti x -State Brokers. Ahoj. Ahoj Petře. Investoři v poslední době sledují především výsledkovou sezónu. Ta je v plném proudu, ale Zatím to nevypadá vůbec skvěle. Z prvních 100 firm hlavního indexu v Americe S&P 500 jen 40% firm překonalo odhady, co se týká úrovně tržeb. Ono to stále vypadá, že to je fajn, ale je to nejhorší statistika od prvního čtvrtletí 2009. Co to znamená? Vrací se recese? Jak to vidíš, Davide? Tak pravda je, že skutečně ty tržby jsou negativní překvapením pro investory, nicméně ten negativní sentiment je hlavně tažený na pár sektory, co energie a materiály, zatímco například spotřebitel, ať už jde o diskreční nebo prostě o zboží běžné spotřeby, tak zde tržby naopak rostou. Takže nelze mluvit o nějaké velké recesi ve Spojených státech, spíše některým sektorům se daří méně. A, tak je pravda, že spíše, co, nebo kdy vidíme rizikami, je příští rok, kdyby, kdy vlastně tedy očekává pořád více než 10% nárůst zisku, což si myslím, že v situaci, kdy nám hrozí fiskální útes, nemusí být vůbec reálné. Nedávno jste varovali Fixed Brokers, že jsou trhy takzvaně překoupené, že jsou hodně vysoko, protože vlastně bez přestávky rostly čtyři měsíce. A teď to trošku vypadá, že v posledních dnech přichází korekce, nebo fakticky přišla, a jestli teda přišla, jak bude ještě dlouhá a je čas, aby se investoři vrátili a využili té korekce a začali znovu nakupovat akcie? Tak skutečně akcím se v posledních dnech, ale můžeme říct i také týdnech, příliš nedaří. Jenom v tomto týdnu ty akciové indexy klesly klesají průměrně o 2 3%, 2 3%, no a ten negativní vývoj taky vidíme dnes. To, co mě trochu odrazuje od toho, abych řekl, že ta korekce bude pokračovat, je program kvantitativního uvolňování amerického Fedu, který měsíčně vrhá na trhy 40 miliard nové likvidity a tím pádem podpírá finanční trhy. Mezi které samozřejmě akcie nebo komoditní trhy řadíme. Takže to určitě je určitá brzda směrem dolů. Na druhou stranu firemní výsledky nejsou nic moc. A také situace v Evropě dobré náladě příliš nepřidává. Takže nedají se čekat ani žádné další velké růsty, a spíše jsou tady rizika na stranu, na stranu dolů. I přes tu korekci, kterou jsme viděli v týdnu, si akci letos drží solidní zisky. Ale jak si řekne, akcím by se mělo dařit, když se daří ekonomice. Ve Frankfurtu akci je plus 17%, v Americe plus 11%, ale víme, že Evropa je v recesi a Ameriku provází křehké oživení. Je to, čím to je dáno? Jako, to jsou nějaké nestandardní kroky, o, kterých, o kterých například mluvil Jirka. Jak to vidíš? Tak já bych řekl, že to má několik rovin. Za prvé, výnos investora, to není pouze růst indexu, ale i dividendy, ziskovost firm a tak dále. A vlastně jakékoliv studie ukazují, že mezi růstem hrubého domácího produktu, růstem ekonomiky a potom výnosem akcí není žádná korelace, to znamená, že to není žádná vazba. Takže investor může vydělávat i v situaci, kdy ekonomika klesá nebo roste velmi slabým tempem, to za prvé. Za druhé, úplně si nemyslím, že by ten růst akcí, který jsme viděli v tomto roce, souvisel s kvantitativním uvolňováním, to znamená vrhání peněz do ekonomiky, protože vlastně valuace akcí nerostou, což by mělo právě o tomto odpovídat. Nerostou ani nějak výrazně tržby, ale to, co roste, jsou především zisky společnosti. Takže otázka je, za ty zisky společnosti jsou udržitelné, nebo marže společnosti jsou udržitelné na těchto úrovních a tam si myslím, že díky tomu, že to je především díky nízkým úrokovým nákladům, díky slabým investicím a samozřejmě i díky tomu, že v indexu je více sektorů s vyššími maržemi, tak to udržitelné je. Já se od akcí posunu na komodity. Korekce provází také trh ze zlatem. Od začátku října akcie, nebo respektive zlato, spadlo přibližně o 100 dolarů. Nyní se obchoduje okolo 1700 amerických dolarů za trojskou unci. Co stojí za tímto poklesem? A podobně, jak jsem se tě ptala na akcie, je čas se do, do toho zlata vrátit, když teda trošku pokleslo. No přestože se zlato čím dál více považuje za nějakou formu plnohodnotné měny, tak stále je to primárně komodita. A pokud se podíváme na vývoj komoditních trhů za několik posledních týdnů, tak ten je silně negativní. V podstatě z těch důležitých, z těch 27 důležitých komodit, které sledujeme, tak zlato, tak ty komodity celkově klesají. Takže určitě je to nálada na tom komoditním trhu a také si myslím, že zlatu nepřidávají relativně dobrá makrodata, která přicházely ze Spojených států, protože to do určité míry omezuje tu možnost tvorby peněz kvantitativního uvolňování, které zlato dlouhodobě podporuje. Takže z tohohle pohledu bych nečekal žádné velké výkyvy ani směrem dolů, ani směrem nahoru. Ty jsi mluvil o makroek makroekonomických datech, makroekonomických indikátorech, ty chodili v týdnu i z Evropy, například z Německa a nebyly to žádné dobré novinky, index podnikatelského klimatu v Německu klesnul, i když investoři čekali, že půjde nahoru, něco podobného, to bylo s výhledem nákupních manažerů. Jak to vypadá s německou ekonomikou? My víme, že česká ekonomika je hodně navázána na, na tu německou. Jak to tam vypadá? Jak, co čekáš od německé ekonomiky? Tak Německo je strašně závislé na, na vývozech, vlastně snad nejvíc, nejvíce z těch velkých ekonomik, vlastně více než 50% hrubého domácího produktu tvoří vývozy. Takže to je extrémní závislost. A tak, takže samozřejmě, když vidíme slabnoucí rozvíjící se ekonomiky, tak se to nutně musí odrazit v průmyslu a vývoze Německa. A stejně tak samozřejmě recese nebo respektive korekce nad spotřeby v těch slabých státech v eurozóny vede k tomu, že se také snižuje přebytek obchodní bilance Německa, co má samozřejmě na, za nás tak dopady do průmyslu. Takže lze očekávat další zpomalování, což přesně ukazují tyhle ty indikátory. A stejně tak lze očekávat, že i český průmysl, který je na Německo velmi navázan, bude také klesat v těch na měsících. A na závěr si dáme trochu burzovního almanachu. Investoři si v týdnu připomněli 24. října 1929. Černý čtvrtek na New Yorkské burze poté začala takzvaná velká deprese. Hypotetická úvaha, může něco takového nastat, nebo je to úplně mimo mísu? Já osobně se žádného dalšího nebo černého čtvrtku nebojím. Ono v podstatě každá ta historická událost vznikla za určitých unikátních okolností. Spíše, čeho se bojím už a už je to vidět teď, je postupné uvadání síly vůbec finančních trhů, které jsou čím dál více manipulovány různými regulačními úřady, centrálními bankami nebo státy. Ty trhy postupně ztrácejí ztrácej svoji funkci. No a samozřejmě, trh je nejlepší alokátor zdrojů. No a pokud vyřadíme tuto jeho funkci, dostáváme se někde do centrálně plánované ekonomiky, samozřejmě v extrému. Takže bojím se, že toto bude pokračovat v následujících letech. Ve studiu jsem měl Davida Navrátila, hlavního ekonoma z České spořitelny a Jirku Tylečka z Six Trade Brokers. Děkuju a na viděnou, naslyšenou, naslyšenou. Díky na schranou.